toho video, protože bylo to vyplay, jak se. A on jenom se proletěl, jo? No, on se asi jenom proletěl, to nevadí, ale vy máte videa. Já nemám. Nevím, jak se to pokládá. To odšel, to děláme, ne? Jo, Gabo, takhle, ale já to dám dál. Tak, a teďko počkej, my jdeme předkem zase tam? Tam, ano. Že? Míňo, tak jsme šli. Jo. To jsem ani nečekal, že to půjde tak dobře do vody až vody. To je dobrý břeh, no, pěkné. Na co jsme se dívali v Otrokovicích, je dost prudký sjezd do vody. Milan, abys to, jak ten... Tak počkej, Milan. Ne, musí to na Dá to osy. Tak. A teď hodím na ty kolečka, jo? Ano. Tak počkej, já si musím asi vylet nahoru. Počkej. Jo? Dělej. No. Dobrý, počkej. Aby jsme dopadli jak ten Praža. Jak tam by si přišel to lodi a utopila já to Praža. Jo, to vypočeme to. Můžeš na té, tak to? Budem. To takový spouště. To jste dělali, to ještě